Suru na kategorii kamionů, kategorii, která sice má řadu proměných, ale jednu konstantu, a to je dominance týmu Kamazu. Tentokrát se ovšem nedařilo Andrej Karginovovi, který přišel k defektu. Tak se ovšem záhy ukázalo, u Kamazu tohle mají také velmi pilně natrénováno a Karginov ztratil jenom pár minut. Průběžný lídr Dmitrij Sotnikov dál uháněl vstříc možnému druhému vítězství. Tentokrát to byl ovšem Eduard Nikolaev, který je dokázal stáhnout a umazal tak 2,5 minuty z jeho náskoku. Aleš Loprajs díky problémům Karginova najel nějaký čas na čtvrtého z továrního týmu Kamazu. Ale samozřejmě ví, že je těžké bojovat s automobilkou, která je dnes už skoro synonymem Tatarstánu s obrovskými zdroji. Pokud se podaří zabránit kvartetu Kamazu, obsadit první pozice, tak to bude úspěch sám o sobě. Ignacio Casale dnes bral po druhé v řadě pátý čas ve speciálu. Dlouhou dobu jel za Antonem Šibalovem. Martin Macík by řekl, že dlouhou dobu jeli před ním, ale byla tam určitá roztržka mezi oběma posádkami týmu s českou účastí. Martin Macík s Františkem Tomáškem a Davidem Švandou nakonec třetí místo ve speciálu s minimální ztrátou na druhou příčku. Český závodník je přihlášen do mistrovství světa a v tuhle chvíli vede. Je to dáno tím, že Kamazy do této klasifikace nebyly přihlášeny. Vidíme, jak to bude vypadat na konci roku, zdali se ještě někdo přihlásí, i když s ohledem na to, že za Dakar se uděluje tolik bodů, tak to nedává úplně smysl. Tohle byl jeden z těch úzkých úseků, o kterém jsem hovořil. Tady se předjíždět opravdu nedalo. Ignacio Casale ten, řekněme, slovní útok Martinovi Macíkovi vrátil. Byly tam také publikované záběry z onboardu. Takže nechám na posouzení všech fanoušků, kteří si to dohledají, k jakému výkladu se přikloní. Každopádně Casale s Tomášem Šikolou na pozici mechanika průběžně už zpátky v nejlepší třicítce.